you. Čau lidi, vítám vás u nového videa a je tu konečně video ohledně mého streamování a ohledně diamantů, protože vždycky, když někdo přijde někdo nový, tak se ptá na diamanty. Diamanty je vlastně moje virtuální měna, kterou získáváte za sledování livestreamu. Můžete ho sledovat třeba opravdu na YouTube, nebo se ho jenom pustit prostě jako zvuk a u toho hrát nějakou hru. A nebo prostě už asi jako jiná nějaká metoda není. Ještě ze začátku, než začneme, tak bych byl moc rád, kdybyste šli na facebook.com/morlocksofie, dali mi tam to se mi líbí, protože už se blížíme k 600 lajkům na Facebooku, je to super. Dávám tam nějaký fotky, dávám tam vždycky, když je stream, takže vám nic neunikne. Kdyby vám náhodou nevyskočilo upozornění z YouTube, že streamuju, tak určitě na Facebooku. A ještě mám svůj Instagram, takže na ně můžete taky dojít na Instač, jako noci na nějaký fotky, co tam prostě dávám, co mě napadne. Takže tak. A my se asi do toho vrhneme. Když dneska vlastně přijdete na stream v 11 hodin, budu streamovat. Už je to vlastně 30. stream, budu hrát s fanouškama. Uvidíme, jestli to bude v 11, protože kvůli updateu Fortniteovým a takhle serverům. A vlastně si scrollnete do popisku. Tak takhle vlastně vidíte finální podobu popisku, která se asi měnit nebude, líbí se mi, je taková přehledná a zde vlastně všechno najdete, takže se nemusíte ptát, tady máte vlastně častý otázky, které vlastně zajímají nejvíc lidí, máte tady top donatory, samozřejmě moc děkuju, úplně super, díky moc, tady vlastně můj počítač tady máte, tady ještě bude nějaký možná smajlíček nebo něco takového, aby to bylo takový, víte co, barevnější. A tady už se dolů dostáváme k příkazům a k rankům. Ranky se vlastně získají za sledování streamu. Za sledování streamu dostáváte určitý počet diamantů, za to, k tomu se dostaneme. A vlastně za každý rank potom máte nějakou tu výhodu. Jo, ale ty výhody se pohybují až od ranku dospěláka a dolů, jo, protože to jsou taky ty větší ranky. Takže pokud jste třeba větší rank, třeba dospělák jste, tak už se mnou třeba můžete jít duo, jo, i když prostě třeba s nějakýma s fanouškama duo nechodím. A tady dole, za co použít diamanty. Diamanty vybírám já, takže pokud byste chtěli vlastně nějakou tady výhodu z těch 10 výhod, tak mi vlastně napíšete, já vám strhnu diamanty a potom vám to vlastně předám. Jo, takže tady máme Fortnite místo ve squadech za 300 diamantů, duo queue za 400, placka a dvakrát samolepky, vlastně ty moje placky, jo, na Instagramu, když se kouknete, tak tady vlastně mám ty placky, můžete se na to kouknout, samolepky tady asi nejsou zobrazený, ale tak ty placky tady můžete vidět. Takže to je za 1000 diamantů, 5 mega na superpar, 2 za 600 diamantů, moderátor na den, respektive na stream, moderátor navždy, to je asi nejdražší položka tady, 1000 V-Bucksů na Fortnite za 5000 diamantů, vlastní místnost na TeamSpeaku mi, live sdílení tvého kanálu, to je ta vaše podpora, a Steam Ad na mém hlavním profilu. Na můj hlavní profil si už nepřidávám žádný lidi, ale pokud tam budete chtít, tak si vás tam za ty diamanty přidám. Po případě mám druhý Steam, vykřičník Steam do chatu a vyjede vám druhý Steam. Jak teda získat diamanty? Tady ta první položka, 5 diamantů za 15 minut, což je úplně nejmíň a je to originální nebo klasická vlastně, klasický standard získávání diamantů, jo, takže máte prostě 5 diamantů za 15 minut, klasika. Když vlastně vyhrajeme hru, tak už je do konce streamu 10 diamantů za 10 minut a když je víc jak 100 lidí na streamu, tak potom je 15 diamantů za 15 minut. Za 10 minut, sorry, tady je překlik. 15 diamantů za 10 minut, což je vlastně největší možný vlastně, co můžete získat diamantů. Takže to bylo většinou o víkendu, když tady bylo 100 lidí, tak jsme tady měli 15 diamantů za 10 minut. Jo, ale to je prostě, dokud tady je 100 lidí, tak do té doby to tady je, jo. Když tady prostě, když vyhrajeme, tak permanentně je 10 diamantů za 10 minut, což je taky vlastně super. Jo, takže máte za hodinu 60 diamantů, prostě je pohodě. Za každý odběr 30 diamantů, což vlastně jde použít jednou, takže když dáte odebírat, tak se vám těch 30 diamantů započte,
A když dáte vlastně jako pryč odběr, refreshnete stránku, dáte znova odběr, tak ty diamanty vám nenaskočí, jo, jde to použít prostě jenom jednou. A za každý donate na 30 korun přes PayPal vlastně dostanete taky 100 diamantů. Takže to je taky vlastně největší možnost, jak získat diamanty, když dáte donate přes PayPal víc jak za 30 korun, tak dostanete 100 diamantů. Takže takhle se můžete prostě prokousat na ty lepší ranky a lepší prostě věci. To by teda asi bylo všechno, co jsem vám tímto chtěl říct. Všem moc děkuju za zhlédnutí tohoto videa a za 16 149 odběratelů letí to strašně nahoru. Raketově jsme překonali 1000 odběratelů od té doby, co streamuju Fortnite. A když se konete na moje streamy z Fortniteu, tak jsou hodně sledovaný, což mě strašně těší. Takže určitě doražte i na dnešní stream s fanouškama. Zase vyberu nějaký ty plebíky a zahrajeme si spolu Fortnite, užijeme si krásnou středu. To by teda bylo všechno, díky moc za zhlédnutí, mějte se hezky a v 11 hodin snad teda. Čau.